Komerční úspěch filmové série John Wick, ve které se Keanu Reeves ujal role titulního zabijáka, zajistil, že ono univerzum nájemných vrahů se bude rozšiřovat i na jiných frontách. Před pár lety byl totiž oznámen prequel v podobě minisérie s názvem Hotel Continental, v něm se však Reeves v roli Vicka vůbec neměl objevit. Pro mnohé to tím pádem bylo okamžité no-no. Minisérie ze světa Johna Wicka bez Johna Wicka? No, tak na to dlabu, řekli si asi někteří. Nyní je však celá minisérie dostupná na službě Amazon Prime Video. A otázka je jasná. Stojí vůbec za zhlédnutí? Příběh minisérie se odehrává v New Yorku 70. let a zaměřuje se na mladší verzi Winstona Scotta, jednu ze zásadních postav původní filmové série, kde ji stvárňuje Ian McShane. Zde však Winston v podání sympatického a skvěle vybraného Colina Woodella ještě není o něm mocným hoteliérem, který Continental vede, nýbrž vychytralým zbohatlíkem, jenž s mocnou organizací jménem Vysoký stůl nemá nic moc společného. Proti své vůli je následně přiveden do hotelu Continental, známého místa z filmové série, které je útočištěm pro všelijaké zabijáky. Ten momentálně vede nelítostný Cormac O'Connor v podání Mela Gibsona, který dá Winstonovi naléhavý úkol. Musí najít svého staršího bratra Frankieho, který z hotelu ukradl jakousi vzácnou a důležitou věc. Pokud tak neučiní, propadne hrdlem. Winston však hodlá svého bratra vypátrat ne proto, aby ho Cormacovi vydal, ale aby ho ochránil. Takto by se dal shrnout příběh, který je rozvíjen v rámci pouhých 3 dílů se stopáží kolem hodiny a půl. A výsledkem je překvapivě poměrně dost povedená podívaná, která má svůj vlastní osobitý styl a kouzlo. Její kvalitu navíc tvoří aspekty, které by možná mnozí jiní považovali za zápor, ale já je ve výsledku vlastně dost uvítal. Nalijme si čistého vína. John Wick série nikdy nebyla o nějakém skvělém, propracovaném příběhu a úchvatně napsaných trojdimenzionálních postavách s nějakou mega hloubkou. Vždy šlo především o nadělení co nejpůsobivější a nejuchvatnější akce, ze které padá brada na zem. Přičemž příběh a postavy byly spíše vedlejšími aspekty. A není na tom vůbec nic špatného. John Wick to zvládá moc hezky a rozhodně si za to zaslouží poklonu. A tím se dostáváme k tomu, co na hotelu Continental tak oceňuji. Ta minisérie sice vychází ze světa Johna Wicka, ale zároveň ho zas až tolik nekopíruje a jde si vlastní cestou. Akce tu sice je, ale není tolik, kolik by možná člověk od spin-offu Johna Wicka očekával. Minisérie je z podstatné části také konverzačkou, během které nejenom poznáváme veškeré postavy, ale zároveň jsme svědky toho, jak se mezi nimi prohlubují vztahy. Dozvídáme se o jejich minulosti, motivacích a cílech, čím se pak mohou lépe dostat do přízně diváka. Onen odklon by možná fandům filmové série mohl vadit, ale osobně se domnívám, že problém mnoha spin-offů spočívá v tom, že se až příliš snaží napodobovat původní dílo, čím se připravují o vlastní identitu. Hotel Continental na to ale jde jinak. Akce je zde důležitým, ale nikoli v primárním prvkem, díky čemuž se minisérie může více zaměřit na vývoj a vykreslení jednotlivých postav. A mnohé z nich jsou opravdu fajn. Kromě Winstona tu máme například Frankieho vietnamskou přítelkyni Yen, pak drsnou policistku KD, která po Frankiem pátrá také, ale ze zcela jiných důvodů. A v neposlední řadě je zde i mladší verze Charona, nebo Charona, chcete-li, jehož můžeme znát také z filmové série. Celkový zážitek obohacuje také nejenom naprosto fantastická výprava, ale také parádní soundtrack, který se skládá ze samých 70kových hitů. To vše dodává minisérii skvělou atmosféru a vlastní unikátní styl, který se od filmové série taky sympaticky odchyluje. Některé dějové linie u vedlejších postav však působí podivně, nedotaženě a občas i zbytečně. A kdyby se jich seriál nakonec zbavil, lépe je strukturalizoval, případně jim nevěnoval takovou pozornost, možná by to i pomohlo celkovému tempu vyprávění. Co se akčních sekvencí týče, je vidět, že si s nimi tvůrci dali práci. Přesto nečekejte podobně nadupanou nálož, kterou nám představili poslední díly s Johnem Wickem. Z traileru je navíc vidět, že speciální efekty také nebudou zrovna na nejvyšší úrovni, přičemž výsledný produkt to jen potvrdil. Nesnad, že byste si po nich chtěli hned vypíchnout oči, ale i tak se jedná o aspekt, ve kterém seriál jednoznačně neexceluje. Ve výsledku je ale Hotel Continental i tak velice příjemným překvapením, které skvěle funguje i samostatně. Užít si ho tudíž můžete i bez jakékoliv další znalosti tohoto univerza. Některým možná nebude úplně vyhovovat onen odklon od akce a specifického stylu, kterým oplývaly filmy s Johnem Wickem, ale já to ve výsledku beru jako velké plus. A vlastně se mi i chce smeknout před tvůrci, že k něčemu takovému měli vůbec koule. Nejen proto dostává Hotel Continental od redakce Netflixu 8 bodů z 10.